Ano, je to tady. Máme tady další 1v1 a to tentokrát proti skvělému hráči Brawl Stars, taky skvělému youtuberovi. A proto jsem si tady dneska pro vás pozval Abaddona. Zdravím u dalšího Rika, tady Kuba a dneska vás tady zdravím u další 1v1. Dneska je to tady proti dalšímu hostovi a taky skvělému youtuberovi, což se jedná o Abaddona. Takže tě tady, Abaddone, zdravím v dnešní 1v1. Dojde na všechny, nebo aspoň takhle prostě Abaddon mě tam ještě chyběl, ještě s Lightem, takže ještě se můžete těšit na 1v1 proti Lightovi. A dneska jsem se jí pozval Abaddona, takže Abaddone, tady vítej. Já mu tady napíšu, aby pozdravil do videa. A Baron teda zdraví a píše tam a nesníš mě tolik, hele, ono to je hodně o náhodě, jo. Poslední 3 kola se mi hodně dařily. Každopádně mám takový dojem, že mi smazali mý oblíbený mapy. Počkej, je tady Feast of Famine, takže to nám zůstalo. Pak máme tady Treasure Hunt. Ne, prosím. Takže Treasure Huntka je pryč. Jo, je tady, dobrý, no hele, on teďka přibyl ten nový update, přibyl tam taky nějaký nový mapy. A jo, hele, Covershoon je taky tady pořád, tady to je určitě nová. Co to je? Kámo, tak tu si dneska zahrajem tuhletu. OK, hele, dneska to bude, hele, začínáme opět na Feast of Famine. A začínám tam s kým jiným než s mojí oblíbenou šelenou, kde si berem Band-Aid, zapínáme tady gadget a jdem si pro první výhru. Já jdu rašnout střed. Hele, máme tady Rózu, kterou vypneme takhle od auto MM Boom. Teď tady se jim takhle 2 bedny. Jinak pravidla Abaddon zná, jo. Já je možná ještě trochu poupravím. Udělám tam nějakých pár drobných změn. Ale, co ty? Pojď sem hezky, pěkně. To mu nechám. Tady se nechám pavřík, tak. Hele, 8 pavrů máme, což je velice pěkný. Tady máme, já jsem to šoupnul špatně, já jsem myslel, že se na Tanita úplně pohne nějak jinak. Nepohla, hele, teď nám jde naproti. Taky tady pozdravíme, zdravíčko. Vyhodila medvěda, kterého zabijeme. Teď tady máme Piperku, která by nás jako nějak mohla ohrozit, ale neohrozí, protože na hit je prostě na hit. A tady máme Abaddona, který si jede pro svého Rika. A teď už prakticky můžeme jenom čekat. Jo, je to hodně powerově nevyrovnaný a to možná bude ta jedna změna, který přijdu asi v dalších 1v1, protože vím, není to spravedlivý, takže to asi upravím, přijde tam asi dalších ještě 5 pravidel, ale pro tento díl jsem to ještě nechal, protože já mám hlavně tu powerovou přesilu. Ale tady to se mi nelíbí. Jo, hele, dobrý, já jsem myslel, že tady Abaddon někde chodí, ale Abaddon vylez a no chodí tady dokola a chce se mě tagnout, protože až se mě tagne, tak to bude hodně velký špatný. Proto a teď nevím, prostě vdu a skočím a je mrtvej. 1-0 pro mě, ano, bylo to hodně nepavrově vyrovnaný, ale máme tady první win. OK, máme tady novou mapu, což je úplně nějaký cmrvc. Já nevím, to je debilní výslovnost, jo. Tak tady ta mapa je totálně šílená. Tahle ta mapa je brutál šílená. Ta mapa je pravda, že na tom středu to je otevřený, ale na dálku budeme mít jasnou převahu, když se na ně tady počkáme. Ale problém je, že Abaddon teďka tady někde slídí a já vůbec nevím, kde je, ale on ještě po mně teďka. Tak tady je Rosa, OK. Tu vybouchnem a teď nemám ultinu. Takže já teďka mažu z toho středu hlava nehlava a teď musím najít Abaddona. Mám to 2 hity maximálně od ultiny, jo. Prostě si takhle tady budu vyčkávat u toho jezírka, až přijde, tak přijde. Abaddon je tady, přiletěl na mě hlava nehlava, jak jsem říkal. Ty úplně na mě zaútočil a přiletěl je tady. Je to teda 8 bull proti 8 šelině, mám takové pocit, že měl teda 8 bavru. Teď aspoň už vím, kde ho máme čekat, ano, je tady. Takže ultinu máme a já ho potom asi, já nevím jak, ale musím ho, nechám se nabít Band-Aid a hlavně se ho nesmím teďka nechat vybít, protože už si ho potom asi nenabiju. A pardon, ale takhle jakože na dálku dám. To bude jasná výhra takhle na dálku. Ale tady je problém, aby se ta zóna prostě vybouchnu. Ne, on mě zabil! To kolik mě dal?
Nešpatně, neměl jsem po něm dešovat. OK, a teďka si zahrajeme asi Thrasher Huntku klasicky solo showdowny. Vezmeme si tam Rosily a teď to vyhraj. Abaddon. Prostě se Sandy umí. Se Sandym umí. Teď mu teda už nakonec teda zmizela ta poušť a já nevím, a teď já si budu vyčkávat v křoví a já fakt musím počkat na mlhu, protože já nebudu rašovat, jak jsem to jednou rašnul, protože to byla fakt, to myslím, že bylo proti Hynixovi, že jsem to prostě rašnul a nevyplatilo se mi to, takže prostě budem čekat na mlhu a no prostě budem čekat, no, co nám jinýho zbývá. A už ho mám a už se nesmí výlovat a mám ho. Jespes 2-1 pro Kuba. Já mám první matchball. Jsem nejspíš ty. Tam ta hra se nestala. Máme tady teda můj první matchball, yeah. A já jsem se to teda namířil rovnou na střed tam, kde na mě čekal krásný splash. Teď si vezmu ještě jednu bednu a pak bych si to chtěl namířit ještě někam nalevo. A on si teda změnil ze sprouta na 8-bita. OK, hele. Já mám tady, prosím, ať je tady Abaddon někde. Ne! Abaddon teda nakonec zabili, takže tady toho Gaela prostě rozcupu. No jasně, on se teleportoval. A stejně je zabil. Je to 2-2. A rozhodne poslední hra, na kterou se musím opravdu připravit a musím si ji pořádně promyslet. Tady tu prostě nevěděl jsem, co tady vůbec mám hrát. A to, no tady, já zase nemám tolik brawlerů, že jo. Prostě Abaddon, ten má, myslím, že všechny. No tak jeden mu chybí, OK. No tak, jako, je to hodně bídný, takhle bych to řekl. A nevím, co mě tady pomůže. No. Stejně mi odstranil ještě jednu mapu, takže tu mapu na toho Daryla tady už stejně nemám, takže tato jedna vednička vypadá GG pro Abaddona, nebo a teď zase nevím pro koho. Hele, vezmu si Semka a tady si vezmu Daryla. Jestli to tady nevíde, tak jsme prostě prohráli a je to v prčicích, ale se na to teda vyhrajem, no. Počkej, ještě musím zvolit Star Powerku. Ne, vezmeme si ten... Počkej. Já vezmu si prostě tuhle, tak. Let's go! Viděl jsem tam teda Abaddona s Bibinou, takže... Bibina, no... Dá se jí zabít, dá se, nedá, jako... Víte co? Vyjedu po ní, nemá... Zastřelím jí, ale... chci ještě vidět, jak se ta hra bude vůbec rozvíjet a... hlavně musím mít dosti... Prostě dost powerů, abych vůbec měl nějakou sílu za ní dojet, protože mě vůbec můžeš se švihnout ještě než za ní dojedu. A když takhle tady v klidu vyčkám a pak se to ještě teda může to uhrát na zónu, že? Takže já tady teďka fakt tady potřebuji co nejvíc poweru, abych měl dost hápek, když tak na zónu. A nebo prostě velký damage a rychlost, nebo prostě cokoliv, teď mi tady pomůže však fakt cokoliv. Tady se ještě autisticky usměju, aby mi ta hra vyšla dobře, usměvavě. Tady zabijeme takhle boa, super duper, yes, 10 powerů, ty snad Abaddon nebude mít 11, jo, jako. Hele, máme tady showdown, já jdu čekat, chci vidět, až na mě Abaddon vykoukne. Já mám teda 10720 hápek a ta Bibina bude mít podle mě nějak stejně, jo, bude na tom hodně stejně. A chci vidět powery a prostě chci vidět powery a hápka, 6 powerů a má rozhodně, jak se jmenuje, menší hápka, je spest. A teďka, ne, se mi to nepovedlo, do psí potřebujeme si ho nahitovat, tak teď jsem, kdybych ještě počkal, tady to se mi teďka bude uhrát hodně špatně. Na zónu to uhraju, ale on prostě ke mně přijde rychlostí, odpálí mě do zóny a já jsem zemřel. A bude to hodně těžký. Bude to vela těžké. A nevím vůbec, jak se tady ta hra bude ještě rozvíjet. OK, zase jsem po něm zkusil vjet a zase se mi to nepovedlo. Zase si počkám, až se mi nabije ultina, kde se mi nějak musel nabít. O ne, on si nabil bublinu, tak to je hodně špatný. To je vela špatné. Když se nabil on teďka ultinu, to se vůbec nemělo stát. Tady ta hra je do prčic napínavá, teď se rozhodne, kdo je lepším Brawl Stars hráčem. Já nevím, já to asi, on má tu bublinu dementní, že jo. Já jdu sem.
a jdu to uhrát na hápka. Na, on teďka dá bublinu. Dobrý, on jí mysnul. To uhraju na hápka. A on to po mně rašne. Tohle, on měl healovací. Má míň hápek a já... Počkej, co? On se ještě vyhýloval. Ty... Chápete, jak na tady to mohl vyhrát na ty debilní hýly? Abaddon mě teda nakonec porazil na hápka, protože se těsně předtím v mlze vyhýloval a to mu zachránilo všechno. No nic, díky Abaddone, že se tady dneska zúčastnil, porazil jsi mě teda 3-2, finále bylo hodně napínavý, takže snad se vám tady to, snad se vám tady ten díl líbil, takže pokud se vám tady, tady dnešní díl líbil a prostě všechno, dejte tady like, odběr, sdílejte, můžete jít i k Abaddonovi na kanál, má tam, nejspíš tam bude k finále, teda finále odveta, protože já to takhle nenechám, mějte se krásně, dejte Abaddonovi odběr a všechno a čau.